Mě to ten správný měl, tam ještě dva mě už bylo líto. To je majitel takovej na zem, no, hnusnej. Kolik má přijet klidně? Co chceš? Já to mám. Můžeš přijet klidně, ne? A moučkovej cukr máš? Jo, ten mám. Jo? Dobře, tak se mrtí mě a přijet, jak budeš. Já ti to dám. Jo? Ne! To je mnoho. Je to zase ostalý Martina. Dobře, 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 tak jo. Tak zatím jim opřeji, tak se ti to bude hodit. Jo? Tak, opa. Ahoj. Pa. Vačky, já se Mm-hmm.
zemřel sama. Všichni jsme sami. Já díky moc. Chtěl jsem říct, že se nikdy neutrhnu na děti. Nikdy ho nechá nikdy neudělá. Páři. Teď by se to musel stát. Oni vlastně. Cizím si. Svěřovali mě. Video. Fido, Marty! Fido, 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 Fido! Myslím, že jsem přišel na... ...do složení NCIS. Tam jsem to uviděl.